Tak, zdravím vás u dnešního videa s pyrotechnikou. Už je rok 2016, je 9. ledna. Já tady mám zadání soutěže o pyrotechniku, protože mi toho bylo fakt hodně za Silvestra, tak jsem se rozhodl, že udělám soutěž o to, co tady vidíte. Takže si to nejdřív představíme a pak teda dám zadání. Takže máme tady dva balíky, petard Pyra Double. Jeden balík petard Pyra obyčejných, 20 kusů v každým. Potom 5 petard Xander, 5 petard Dragon Boom, 5 petard Tiger Boom, 5 petard Doom Boom, 5 petard Viper 1, jeden výmetník Thunder King, takže pokud to vyhraje někdo do Thunder King ještě měl, tak doporučuju. A tady v tomhle tom, v té krabice od Black Petard je mix, je tam teda jeden Color Salute, jeden Bomb, dvě EC05, dvě Zenga petardy, dvě petardy Crash, dvě petardy Adrenalin, dvě petardy Mega od Piroka a jedna Mega stará červená od Klásku škrkací. Tak a teď k tomu zadání soutěže, takže nebude to žádný komenty ani sdílení z takového, bude to speciální úkol, který vás čeká, takže bude to napsaný v popisku videa, ještě všechno podrobně, ale bude o to, že vaším úkolem bude za fiktivní obnos peněz sestavit fiktivní ohňostroj. Samozřejmě z komerčně prodejných kompaktů a nebude tak jednoduché, jak se zdá, protože to bude mít určité podmínky. A ty podmínky jsou, že bude muset být použita minimálně jedna fontána na začátku nebo na konci, nebo záleží, kde chcete. A budou muset být použity kompakty s minimálním průměrem moždíře 20 mm, to je jasný. A počet rán a počet kompaktů to už je na vás. Samozřejmě, pokud to bude zastavené třeba ze 3 stranných kompaktů, tak to neberu. Takže no a minimální doba trvání ohňostroje je 5 minut. A ten fiktivní obnos peněz bude něco kolem, já to tam pak napíšu, mělo by to být něco kolem 5000, jenom teda materiál, nebude se do toho počítat zápalnice ani nic takového, takže jenom čistý materiál a doba trvání ohňostroje teda 5 minut nejméně, aby to vycházelo. Takže bude to ještě napsané v popisku videa a takový to teda bude úkol, no a hotové ohňostroje nebo hotové sestavy, vlastně jak budou na vlastně potom, když to nějak člověk sestaví v hlavě nebo se píše, tak potom ty hotové sestavy můžete psát do komentářů dolů pod video. No a zhruba za 3 týdny, dáme to 3 týdny, tak zhruba za 3 týdny, znamená někdy ke konci ledna prostě bude vyhlášení soutěže, vyberu z těch došlých ohňostrojů ten nejzajímavější a ten teda ohodnotím tady tímto balíčkem pyrotechniky, petard, který tady vidíte.